Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. V 19. století se řada Čechů rozhodla emigrovat do Ameriky. Většinou je k tomu vedla touha po úniku z chudoby a lépe placené práci. Stejně tak i Josef Blahník ze Smržovic v 15 letech odešel se svými sourozenci z domova. My si dnes připomeneme jeho pravnuka, skladatele hudby Joela, který se do rodného kraje svých předků rád vracel. Joel Blahník byl třetí generací, narozen teda Američan, jeho pradědeček přišel do Ameriky a vyrůstal teda v prostředí česko-americkým. Pro něhož bylo důležitý, že jeho příbuzní byli muzikanti, takže odtud se vzala jeho záliba v hudbě a vztah k české zemi. Hudbu vystudoval na konzervatoři a celý život působil jako učitel hudby na střední škole, ve dechovej soubor vlastně školní. Důležitá věc v životě, když se oženil, tak v roce 1965 se ženou podnikli svoji svatební cestu právě v Československu tehdejším, to se uvolňovaly poměry, jeli na motorce, poznali tady svoje první přátelé a potom, i když přituhlo v 70. a 80. letech, tak pořád udržovali styky se svými přáteli a příbuznými a zároveň v těch 70. a 80. letech tak Joel začal studovat skladbu u Václava Nelhýbela, českého skladatele, který teda emigroval do Spojených států a taky se znal s Karlem Husou, dalším emigrantem českým skladatelem. Ke konci 80. let tak spolu s Anitou Smíšek, s dominikánskou sestrou, která byla podobně jako on, několik generací zpátky českého původu, vyrostla v českém prostředí, taky muzikantka, založili nakladatelství zvaný Alliance Publications, který se specializovalo na českou a slovenskou hudbu, současnou i starou, a pak teda přišla revoluce a tím se úplně rozjela ta jejich činnost, že začali sem jezdit, jednak spolupracovat teda se skladateli, kterým publikovali jejich skladby, a taky zároveň pedagogická činnost, že Joel sem jezdil a pořádal tábory dětský hudební v létě napřed v Praze a potom v Dolním Mělení. V pozdějších dobách byl při svých návštěvách hostem klatovského hi-fi klubu a základní umělecké školy. No a já jsem k tomu přišel trošku jako ze strany tím, že můj příběh s Joelem začíná tím, že paní z Wisconsinu na americkém středozápadě, z toho státu, ze kterého byl Joel, jménem Betty Krivánek s dvojitým V a Rozená Kosová s dvojitým se dvěma S, tak se s manželem tak hledali svoje předky, jak na straně Křivánků, tak na straně Kosů. Našli nás v telefonním seznamu, ten příbuzenský poměr se nám nepodařilo potvrdit, ale přesto, to bylo krátce teda před revolucí, přišla revoluce, změny, nadšení a oni byli tak hodní, že tehdy v roce 90, tak mě pozvali na 6 neděl do Spojených států a z toho potom se vyklubal o rok později roční pobyt na tamnější vysoké škole. No a zároveň Krivánkovi mě právě táhli, abych tak řekl, do té česko-americké komunity tam právě ve Wisconsinu. No a Joel byl v takovou výraznou postavou, takže tak jsme se poznali. No a právě to bylo v době, kdy se rozjíždělo tohleto nakladatelství, takže jsem jim pomáhal překlady s potom, když právě jezdili do Československa nejdřív a potom teda do České republiky, tak tlumočit pro, když bylo potřeba domlouvat právě publikace a tak podobně. Pocta Klatovům, neboli americky Pokta Klatovům od pana Joela Blahníka, tedy světová premiéra skladby pro dechový orchestr. Thank you.
Na začátku června 2024 se uskutečnilo vzpomínkové setkání na Joela Blahníka. Umřel na přelomu minulého tohoto roku. Přijela rodina, jeho syn, dcera a vnučka a jeho příbuzný tady, protože Joel znal svoje příbuzný ze Smržovic. A vrcholem těch oslav byl průvod ke vzpomínkové lavičce. Od k tomu místu s tou lavičkou začal právě v rodném domě pradědečka, který přišel na konci 19. století spolu se svými sourozenci do státu Wisconsin, čili to, kde jsme měli tu vzpomínkovou akci, byl kříž, kde je napsáno cedule, že tady bylo loučení matky se svými dětmi, které všechny poslala do Ameriky. A vedle toho kříže právě postavila Hanka, jeho teda vzdálená sestřenice, s mužem postavili lavičku, na který je pamětní deska, vzpomínáme na Joela Blahníka, a tam se vysypalo část jeho popela. Setkání pokračovalo v Dobříkově, kde byl připraven hudební program. Máme velký štěstí, že tady je rodina Blahníková, a to syn, nejstarší syn John a druhá dcera Betsy a vnučka Madeline. We are here because of the importance of my father's Czech roots to. Jsme tady pro český kořeny, který máme, a otec Joel tak právě nás sem vlastně přivedl do Smržovic. So we found out through looking through some old papers as we are going through all. Čili našli jsme dopisy, který psal tatínek jako mladý kluk svýmu dědečkovi, kde právě se ptal na informace o svých kořenech českých. Takže když tím, jak jsme vyrůstali jako jeho děti, tak jsme věděli, že česká hudba, český kořeny pro něho byly důležitý, ale nevěděli jsme, že to začalo takhle brzy, už když byl malý. Well, similar to Betsy, it's my first time here. Je to poprvé, co tady je, a je ráda, že vidí lidi, místo, odkud pocházel, všichni jsou přátelský, takže je to dobrá zkušenost. Regionální televize Film Pro. Přinášíme vám zajímavosti od Plzně, jihu po Šumavu. Všichni diváci Film Pro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Olču? No. Natáčí reportáž pro Film Pro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.